Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to budou nákupy za konec června a začátek července. Já to vezmu takhle, protože... No, ať to mám prostě všechno v jednom. Já jsem to tak jako brala tak po týdnech. Zase tak, ať to prostě mám takhle u sebe, ty nákupy. No a jdeme na to, ona je většina teda hodně jako kosmetických věcí. Málo co kosmetika není, takže prostě většinou je to z drogerky. A já teda začnu, já si tady v tom musím jako udělat nějaký systém, protože jakmile to tam dám zpátky, tak nebudu vědět, jestli jsem o tom už mluvila nebo ne. No, tak já teda začnu tady těma lakama od Colorami. Mám tady ty tři. Jsou fakt krásný laky od Colorami. A mám. Tady, koupila jsem si tady ten růžovej, to je odstín 262, pak tady ten fialovej, odstín 50 a tady ten krásný zlatý a to je odstín 108. Ještě tady mám dvě věci od Colorami a to je tady tenhle ten lesk Narty a ten je v odstínu 385 a je takovej fakt krásně... Je takový hnědo-oranžovej a má v sobě takový zlatý třpitky. Je hrozně pěkný. Mně se líbí a už mám teda třetí tady ten lesk od Colorami, protože jsou fakt super. Takže jsem pokoupila takovýto 1 plus 1 zdarma. A ještě navíc to měli ve slevě, tak jako proč to nekoupit, že jo? Za 40 Kč mít prostě dva laky, nebo k tomu ještě ten lesk stojí myslím víc, nebo taky 40, nevím. Nevím. A ještě jedna věc od Colorami a to je další tvářenka. Tentokrát jsem vsadila na tmavší barvu a je to taková fialovo-růžová, taková růžová s fialovým podtónem, taková prostě hrozně zvláštní barvička. Ale je hrozně pěkná. Je ale teda strašně pigmentovaná, takže se s tím jako musí trošku jako jemně, protože je fakt hodně pigmentovaná. A já mám teďka na tvářích, možná to ze mě udělá marfušu, nevím. Jako zrcátku mám jenom takový jemný nádech, nevím, jak to, když se dívám takhle do toho zrcátka, co vidím v mobilu, tak mám ty tváře nějaký hrozně růžový. No, ale je fakt strašně pěkná, pigmentovaná a já ji teda nenanáším právě proto štětcem jako na tvářenku, ale nanáším ji stippling brushem od Elfu. A právě ona se pak dobře rozprostře a dodá jenom takový krásný nádech a ne takovou tu tučnou vrstvu té růžové barvy. Takže tím jsem jako spokojená právě, vypadá hrozně pěkně. A dneska jsem taky byla ještě nakupovat, takže jsem si koupila zase ve slevě rtěnku od NYC. Minula jsem si koupila červenou a ta mi vyhovuje, je hrozně pěkná, teď jsem chtěla nějakou světlejší, která se jako dá nosit ven. A tady to je teda odstín, nevím, jestli to přečtete, když tak 433 Peach Fizz se to jmenuje. A je taková zase něco podobného jako ten lesk, tak ne, ale jako na stejným principu to funguje, taková oranžovo-růžovo-červená, jako prostě zajímavá a má v sobě takový jemný třpitečky, já vám to zase ukážu. Se moc pěkná. Tady toto čtyk. A mám teďka teda na rtech, poprvé jsem ho vyzkoušela a jako přijde mi hrozně super a strašně pěkně voní. A je i docela hydratační, takže to jo, to mám ráda. Já nemám ráda takový ty vysušující blbý rtěnky, kdy jsou na prd. A dneska jsem ještě pokoupila teda řasenku. Hledala jsem nějakou levnou, co mi prostě bude stačit a aby docela zahustila řasy nebo prodloužila aj. No a narazila jsem tady na tu od Essence. Se líbí hrozně ten obal. Zaostříme, ano. Zaostříme. Je to zaostříme nebo ne? Ha, shit, to je jedno. No a ona má, co má dělat? Maximum Definition Volume Mascara. No a ona má hrozně pěkný kartáček a já mám pořád v krku suchý šampon, co jsem vdechla a hrozně mě to dráždí. Fuj.
A má hrozně takový zajímavý kartáček, který bych ráda jako vám ukázala, kdyby to zaostřil, že? Aha. Že nějak takhle. A já jsem ho teda vyzkoušela na jedno oko. Tady na to. Na to jsem ji vyzkoušela a musím říct, že ty řasy jsou rozhodně lepší než touhle. Taky delší, mají větší volume, co to je, objem. A no prostě je to hodně prodloužilo a i natočilo a tady ty jsou taky divně slepený, nevím. Tady ty jsou podle mě lepší, takže ta řasenka jako svůj účel splněná. Ta moje už totiž vysychá, ta oblíbená od Miss Sporty, takže jsem chtěla nějakou náhradu a tahle mi přišla taková fakt super. Takže jsem si ji teda pořídila a myslím, že s ní budu spokojená, dobře se s ní pracuje, zatím se nežmolkuje. Já to teda ještě tady mám nějaký obtištěný. A ještě dneska poslední věc, co jsem si koupila, je deodorant od Dove. Já jsem v Rossmanu vyschláněla ten svůj oblíbený od Adidas, ale už o tom nemají, už ho neprodávají, já nevím, jestli mě prodávají ještě někde jinde, ale prostě já jsem si vždycky koupila v Rossmanově, já už jsem nějaký potřebovala a navíc příští týden jedu na Dovču. Takže jsem hledala něco náhradního a tady to mi přišlo i jako obal skoro stejný, tak jsem teda jako tam všechno očuchala a tady ten mi přišel takovej jako nejlepší, protože on voní tak, já nevím, prostě tak čistě, jako a to od deodorantu teda chci. A pořád, když třeba zvedu takhle prostě ruce, tak to vždycky tak jako nesou tu vůni, pořád to cítím a to je jakože dobře, že teda se potom nepotím, takže ten taky se mnou asi bude kamarádit, takže to je fajn, nebo já s ním budu kamarádit a je to tady ten růžovej, nějaký šutry jsou na tom namalovaný, takže to si tady postavím, jako já už nevím, co s tím mám tu dělat. Ještě jsem potřebovala, jelikož si na dovolený budu umývat pořád vlasy každý den kvůli té soli, tak jsem si pořídila něco levného a je to tady ten šampon a kondicionér od Balei a je to kokosový, já jsem teda očuchávala kde co a bože, tady to tak nádherně voní, není to taková ta vtivá umělá vůně, tady to je takový jemný, taky přírodní asi ne, taky prostě fakt příjemná vůně a na vlasech, ve vlasech to prostě cítím, už jsem ho jednou vyzkoušela a ten kondicionér je fakt taky dobrý. Na to, že to je takhle víš, že za 70 korun je prostě obě tady tyhle ty a má to 300 ml, což jako je prostě fakt super. Super, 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 kolikrát jsem to v tomhle videu už řekla. A prostě strašně krásně voní a vlasy jsou po něm jemný, hebký, lesklý. Počkat, já mám ty vlasy furt umýty tady tím, já už jsem si tak dlouho neumývala hlavu. Je to možná vidět, já jsem si říkala, že mám ty vlasy už nějaký divný, já jsem to úplně zapomněla. Když jsem si umývala vlasy v neděli. A jo, dobrý. Tak v neděli. Tak to není tak daleko. Ale dneska si už musím umýt. No a asi zase vsadím tady na tyhle. A jsou fakt krásně voní, úplně nádherný. Já vždycky to měla postavený na poličce. Co jsem kolem toho, když jsem přivonila. Aha, jdu dál. Strašně pěkně to voní prostě. Taková droga. Pak jsem byla s přítelem nakupovat a zavítala jsem do Sephory, já to vždycky jen tak chodím jako tak tady odsud nikdy nic nebudu, je strašně drahý. Prostě pro mě je to drahý a zbytečný prostě kupovat tak drahý věci. Když jako skoro stejnou kvalitu pořídím i mnohem levnější. A měli tam až 70% slevy, takže jsem tak jako rychle jako bloumila, co si jako asi koupím třeba případně. No a narazila jsem na nějaký čistící věci na obličej, čistící věci na obličej a nalazila jsem tady na tu, já nevím, co to je, prostě nějaký čistící krém, jako namočíte si vlastně obličej a vlastně to tím umejete a má takový jemný krystalky v sobě, je to takový. Mě teď došla paměť, takže se mi to zase vyplo, na schvál fakt. No a tahle maska, nevím, co to je, prostě čistící peeling. Něco, tenhle peeling má v sobě takový jemný zrníčka, že nedře, ale fakt jako je příjemný a tu pleť docela pěkně vyčistí a i pěkně to voní. Jako, to připomíná indulonu trošku, ale trošku lepší indulonu. A byl teda slevněn
z 410 korun, za které bych si to v životě nekoupila, na 120 a to už mi přišlo úplně normální, takže jsem jako neváhala a fakt jsem si ji koupila a je to tady ta a má 96% přírodního produktu. Jmenuje se to Yes to Carrots. Exfoliating Facial Cleanser. Jako zatím jsem s ním spokojená, používám ho každý den, ráno vždycky. Je fajn. Ale poslední kosmetický produkt. A je to tady ta slupovací maska od Freemana. Jmenuje se to Freeman. Freeman. A je to teda okurkový a mě teda vadí hrozně ta konzistence, to je jak sopel, prostě leh. Jako to se to otevřete a hned se to prostě úplně táhne, úplně odporně prostě, jak to zasychá. Hnus. Prostě, no voní to po okurkách, jak kdybyste si nastrouhali okurky, prostě fakt to voní jako přírodně. Ale já to prostě, mě to prostě na tom obličeji nevyhovuje, já čekám, než to, ono to pak jako zasychá, pak to úplně lepí, je to hrozně nepříjemný, než to zaschne. Pak se to teda sloupává, jak to trochu tahá chloupky. Jako jinak, jako ta maska čistí, docela je dobrá, ale mě prostě lize na nervy. Co tady mám dál? Z nákupu s přítelem jsem si koupila tady tu masku na spaní. Koupila jsem ji v Nanu Nana za 90 korun a zase čampon. Má teda takhle, že bych předvedla masažku. No. Prostě mně se bude hodit i do autobusu na Dovču. Sice pojedem přes noc, ale tak co, kdyby tam něco náhodou svítilo, tak a budu s ní spát, třeba když já si odpoledne občas chodím jakože zdřímnout, když mi třeba bolí hlava. Takže se mi to bude hodit a hrozně jsem si přála ju někde najít za normální cenu a tahle jako 90 korun dobrý. A ještě v Nanu Nana jsem si koupila tady ty tři kytičky. Jsou fakt pěkný, vypadají hrozně přirozeně, vypadají prostě, jak kdyby nebyly umělý, ale jsou teda. A jedna stála 30 korun, jako je to docela dost, ale na to, že vypadají fakt pěkně, a já jsem z toho vytvořila teda takovouhle jakože dekoraci. A hrozně se mi to líbí a viděli jste to v mém videu Room Tour, co mám teďka nový natočený. A ještě tu mám dvě věci. Už jsem vám na blogu, nebo možná na Facebooku ukazovala, že jsem si koupila šaty a jsou to tady tyhle ty šaty, mají tady takovou gumičku, že mi nespadnou jako všechny ostatní, co nemají ramínka. Tady to má takový detail knoflíčku, tady taková jakože kraječka, se hrozně líbí. A na spodku jsou takhle jakože takový volánky, co se mi taky líbí. A mám je tak nějak nad kolena, těsně. A jsou takový lehký, pohodlný. Ještě jsem je teda neměla na sobě, asi je právě schovám na tu Dovču. Takže tam je unosím. A ty jsem koupila v Pantalonu. A k tomu byl ještě teda takovejhle jakože pásek. Co mi to tomu taky líbí. No a poslední, úplně poslední věcička jsou kraťase. Tady takovýhle. To vypadá divně, tyjo, to je ten spodek. Ale jako jsou takový vzdušný, takový fajn. A ty stály 68 korun ve slevě v Gateu. Takže jsem tam přehrabovala všechno a vybrala jsem si takovýhle trencle. A taky na Dovču jsem potřebovala. Takže už mám asi všecko na Dovču a už jenom příští týden zbalit a vypadnout. Takže už se tam těšíme, jdem do Chorvatska s přítelem. A už se moc těším. A nevím, co bych vám ještě řekla. To je všechno, co jsem si koupila teďka. A já bych nějak ráda dostala ten suchý šampon z mýho krku. Fakt vypadám nějak růžově. A asi si jdu umej teda vlasy, mám je takový nějaký fakt divný. Takový spláclý, takový... No nic. Vypadám jak plešata.
No, to je fuk, radši. Tak jo, mějte se krásně a těším se u dalšího videa, což bude možná zítra. Zítra tam teda asi přidám ten outfit. Asi tak, přidám outfit. Tak jo, mějte se krásně a těším se u dalšího videa.